Ahoj, máš sedavou práci a bolí tě krční páteř? Tyto cviky ti určitě pomůžou, tak je se mnou vyzkoušej. Nejen při vaší práci, ale i dalších každodenních činnostech dbejte na to, abyste hlavu udrželi v prodloužení krční páteře se zataženou bradou. Takže takový je správný posed. A pokud chceš vyzkoušet více zdravotního cvičení, vyzkoušej naše lekce Physio a FitRehab na onlinefitness.cz.